Tak dobrý den, pánové, vítám vás na pozápasové konferenci. Hostující na týmu, vítám tu také trenéra Zdeňka Prťala. A pojďme rovnou do dotazů. Takže, kdo začne? Super. Tak ještě v tom zápasu bylo na vás asi vidět, že ty kluci víc chtějí než ty domácí, nebo aspoň takový jsem měl pocit z tribuny. S tím můžu jenom souhlasit. Já si myslím, že jsme byli pohyblivější, živější a takový to, že víc chtěli, to prostě, už jsem to říkal několikrát, by bylo špatné, aby nechtěli, ten kdo nechce, tak nemá co našemu. Takže jsme hrozně rádi, že to poslední utkání jsme zvládli jak výsledkově, tak herně a teď si to zhodnotíme a rozloučíme se, odpočineme, takže to vítězství je pro nás opravdu, si myslím, zasloužené. A hodnocení bude příjemný na základě toho, z čeho jste se třeba dostali? Tak my budeme hodnotit vlastně celé moje působení, takže budou tam i trošku kritické věci, ale pokud se to možná bude podmíšku poslouchat trošku i. Děkuji. Tak. Děkuji se Sport.cz, já bych mluvil, že jste tady trénoval před 8 lety Tomáše Hikšmana. Chtěl bych se zeptat, jestli vás překvapuje, že po těch 8 letech je pořád ve svých 41 letech platným hráčem a doporučili jste mu pokračovat. Je to neuvěřitelný a obdivuhodný, co Tomáš je schopen absolvovat, protože to není, že ho využívají trenéři na pár minut, ale je vlastně stabilní součástí základní sestavy, takže před ním hluboce smekám. Protože já, když jsem tady působil, tak s Tomášem jsme vedli spoustu diskusí, rozhovorů a přiznám se upřímně, tenkrát jsem netušil, že vydrží ještě takhle dlouho. Tak, ještě nějaké dotazy? Bych se ještě zeptal, netrápí vás ta produktivita, protože těch šancí jste na střelnici vypracovali hodně? Kdybyste viděli náš včerejší předzápasový trénink, tak bychom byli rádi za ty dva góly včera, protože včera to tam nelítalo a dneska souhlasím, spoustu šancí jsme nahodili, ale domácí si taky vypracovali větší příležitosti. Já jsem rád, že i Němeček, který dostal šanci za to, jak trénuje, jak přistupuje k tréninkům a dvakrát nás podržel, takže já každý vítězství beru s pokorou a pro mě dneska důležité, že to vítězství bylo zasloužené. Tak, pokud je to vše, tak my přenecháme slovo domácí.